Toužíte po lepším bydlení na jednom z nejhezčích míst na Jižní Moravě? Tak pojďte se mnou, jedno to pro vás mám. Tato nabízená vila v oblíbené vinařské obci Pavlov přímo pod Pálavou je skvělým místem pro váš život, ale je i vyhledávaným cílem všech turistů. Unikátní lokalita je totiž oblíbená nejen vínem, vodními sporty, ale i nekonečnými toulkami Pálavou či mezi romantickými vinohrady. A co nabízí tahle vila kromě dokonalých výhledů a skvělé polohy? Pojďte se se mnou podívat. 2 samostatné bytové jednotky o velikosti 3+1 jsou skvělou volbou nejenom pro velkou rodinu či kombinaci rodinného bydlení s podnikáním, ale je vhodná i pro provoz soukromého ubytování. Plně vybavená kuchyně, neprůchozí ložnice, velká šatna i východy slunce a vinice jako na dlani přímo za domem. To je sen každého z nás. Z domu přímo do sklepa, který je nevídaných rozměrů a poslouží pro kutily, vinaře i zimní dlouhé večery s přáteli. Dominantou tohoto patra je finská sauna s vlastní sprchou. Pro dokonalé ochlazení je zde připravená koupací káč na dvorku. Zábavy se zde meze nekladou. Chcete si zatopit v koupací kádi, rozpálit grill či odpočinout si na lehátku s knihou v ruce? Jak je libo? V naší atmosférické zahradě si můžete vypěstovat nejen zeleninu, ale je zde i několik ovocných stromů a kousek vinohradu. Není to pohádka. Pro dokonalost dlouhého letního večera si zde můžete posedět mezi vinicemi nebo opéct párek u ohniště s dokonalými výhledy. Vinařská obec se nachází asi 40 minut od Brna. Do hodiny zde navštívíte rovnou 2 hlavní města, Vídeň, Bratislavu, a přitom se zde cítíte celý rok jako na dovolené. Ekonomiku ubytování, potenciál tohoto domu i technické informace vám ráda zodpovím na této panoramatické terase s výhledy na Dívčí hrad i Novomlýnské jezera. A neváhejte dlouho, protože rodinných domů s takovou atmosférou, panoramaty a polohou v Pavlově opravdu moc není.